Ahoj, já jsem Mr. Prašinka a vítám vás u dalšího Redditu, ale ještě předtím, než začnete tady ten samostatný Reddit, tak bych vám rád ukázal jeden strašně dobrý, unikátní komentář, který mi přišel před 2 dny. Jo, já bych ho rád přečet, protože to je takový umění, co ten člověk prostě napsal. To je Prašinka. Na něho svinka, je to i masrap, nemá byla bab, prajem nejméně zubou, máš málo zubou, jsi slabý, nemáš žádné baby, všichni krát. A už YouTube končí, debl skončí, každý se těší, že skončí a že do skončí šušule a do napcha mušle, brzde mu chladnička a spodí mu vajíčka. Jo a prostě jak když jsem tady to čet, tak jsem si řekl, ten člověk, to je prostě básník, takže já ti tady kámo dávám prostě like, naházejte mu tam prosím hromadu pěkných komentářů, díky moc a vrhneme se na samostatný Reddit. V dnešním videu se podíváme na Reddit od Satisfying, což mám má. V dnešním videu se podíváme na subreddit s názvem od Satisfying, což mám má vyvolat příjemný pocity umít štěla, fotky nebo videa. A máme tady hnedka první obrázek, na kterém je miniaturní kresba toho, co vidíte před sebou. A to je fakt pěkný, vemte si prostě, na tohle musíte mít opravdový talent, jo? To není, že prostě přijdete ve výtvarce, nakreslíte nějaký obrázek, co vám zadá paní učitelka. Tady prostě musíte mít fakt talent a opravdu, vemte si, jak je to malý. Ty detaily jsou úplně boží, třeba ta voda, to je fakt pěkný. Jako respekt tomu týpkovi, který tady to prostě umí. Další fotka jsou kapičky vody na dřevu, nebo lavička, já nevím, co to je, a to je hodně pěkný, já mám takovou podobnou fotku, možná vám ji sem ukážu, pokud dnes si na to vzpomenu, jo, vzpomeň se na to, díky. A tady ta fotka je fakt pěkná, mně se líbí, jak ty kapičky mají takový pěkný tvary, to je fakt ale příjemný. Tyhle ty vajíčka, jak jdou postupně z bílý do takový tmavší vajíčkovací barvy, a tady to vám garantuju, že se úplně jen tak nestane. A nevím, jestli to je přímo z obchodu, kde týpek koupil vajíčka v obchodě a takhle to tam přímo bylo, nebo jestli to naskládal sám, ale podle toho, že vidím tam vpravo krabičky od 3 druhů vajíček a tady jsou asi 3 druhy vajíček, tak předpokládám, že bohužel to možná ten člověk naskládal a já jsem si ten Reddit dělal dneska v noci a teď se si všim těch krabiček, takže možná to je podvrh, ale nevím. Kdo ví, třeba opravdu v tom obchodě měli takhle vyskládaný vajíčka, což je úplně zajímavý. Tenhle ten perfektní zavináč. To je, tady to umět, tak jste prostě borci. Já vám přísahám, že tady to bych v životě jako kdyby jsem tady měl papír, tak vám to klidně ukážu, jo, ale bohužel tady papír nemám, takže vám to asi nemůžu ukázat. I když, možná kdyby jsem někde sebral papír, kdyby jsem udělal taky takový perfektní zavináč, jako byl na tom obrázku. Takže, tak zavináš jste viděli teďka, co se posunul na videjka. Ty blžo. Tady ty mraky, podívejte lidi. Tady člověk letí letadlem a ty mraky jak tam jdou. Wow. Tady to mlíko v tom kafe má připomínat ohňostroje. Když se tam jako začne rozpouštět. A jo. Jo. Je to jako ohňostroje, takový, ty si trošku zvláštní ohňostroje, jo, jako, ale když se na to podíváte prostě do detailu, musíte to prostě nasát, tu atmosféru, prostě, jo, já je v tom vidím. Tady to zaparkování lodě na té pláži je naprosto perfektní, ou, za to vám garantuju, tady to, na tohle potřebujete mít opravdu talent. Jako hlavně tady to reálně využijete, jo? Ne jako tam ten zavináč. Tady to opravdu prostě, to prostě využiješ, jo? Prostě, chci zvolit horku, tak udělej tady to. Prostě zajď si se svojí lodí. Jo, mimochodem lodě jsou pěkně drahý, jo? Koupíme si lodě, ok. Mně se líbí, jak prostě, to je vidět, že oni už to mají fakt jako na háku. Oni ví, co je to život, jo? Podívejte se, on tam hodí prkno a on to pěkně sjedze. Jako škoda, že to funguje takhle i oblast, jo, zpátky do vody, ale víte i pěkný přístřešek tam mají, brambory a stože v tvé čokoláda, to je clickbait,
A tady to už tady barát, to je... Já... Cože? To je... Líh. Já vám garantuju, že tady to... Tady to nestojí, jako prostě... Já vám garantuju, že tady to prostě nestojí 5 koruny. Tady to je prostě... A ještě, a ta brambora to vypadá úplně... To je... Ah! Pomenete, že když... Si budete chtít dát takovou bramboru, tak... Vám nebude asi stačit nějaká brambora tam bez obchodu, jo? A ještě jak se to, jak to pěkně rozrouskne. Ten brán jako nic moc, jo, ale... Ne, nemůžu říct jenom, že to je hezký, je to odry satisfying, protože jsme dali to odry satisfying. Každopádně, to je z dnešního videa všechno, pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, můžete si to opravdu moc vážit. A jo, uvidíme se příště, takže pokud se vám video líbilo, určitě dát like, odběr, však to zdáte hezký komentář a uvidíme se zase příště třeba u dalšího Redditu, protože Reddit je prostě boží. Se hezky, čauky mňauky, čau.